Ahoj, já jsem Manky a vítámka se dalšího videa s Vendou. A dneska tady je Survive the Killer. A mám opět tu svoji nějakou zelenou věc, teda zelenou fialovou věc. Absolutně do teď nevím, co to je. Pokud víte vy, tak mi to napište prosím do komentářů, protože já to nevím. Doufám, ne, že bych mohla někoho zabíjet. Jako, okay. Že bych byla ten Survive. Teda, ten killer. ten survive, jasně, přesně, Maky, budeš ten survive. Ten killer, kdybych byla, bylo by to super. Ale samozřejmě nemusí to být pravidlem. Uvidíme, jak to dopadne. Schválně. Ty krásu, skoro, hle. Skoro. Kousek, nějaký mark. Tak uvidíme. Samozřejmě se budu, a má to stejný co já, budu se, už vím, co říkám hodně často za slovo, samozřejmě. Budu se snažit nejvíc toho sebrat, určitě půjdu ne po bílých věcech, ale nějaký ty modrý, že jo, tak, aby jsme to za více prodali. Teďka taková zajímavá hudba, nevím, jestli tady byla i u této mapy minule. Byla trošku děsivá, co? No, taková divná prostě. Jo, pravda. Ježiš, ty nemohla si můžeš schovat do kadibutky. Jo. Tady máš má tojtojku, do toho se můžeš schovat. A jo. Modrá věc, budiš, to je lepší. Tady nahoře je nějaký ten motor, ale já tam nevyskočím. Jo, tady je motor. Taky něco, no, nahoře tam taky nevyskočím. To mě štve, motor je zrovna dobrý. Tam je zrovna taky to rádio, vlastně to modrý. Nevadí, nevadí, bílý věci neberem. Že až na poslední chvíli, kdy vlastně už... Asi to vypadá, že umřete nebo končí hra. Jo, no, ale zrovna tamhle někdo zabíjí, takže bychom jim možná mohli jít pomoct. Chceš? No, jako zase nebudeme svině, když to tak řeknu. Nebo budeme? Já nevím, no. Jako nemusíme být svině, jak někteří, že? Dobrý, zachránila jsem jí. O, super. Tak tam je musím. Jo, nemusíš, no. Bylo to takové děsivé, jak najednou se změnila opět ta hudba. Ale dobrý, zvolil jsem. Super, někdo mě kuchnul už. No, tak vezmu tu bílou, no. Kuchnu tě, vidím tě, už tam běžím. Ono to já, jako... Dobrý, nemusíš. Dobře. Kurně, on je tady zase! Byl jsi to ty? Co? Jo, vidím. Ležíš ty nebo ne? Ne, už neležím. Ok, tak já jdu pryč. Nebudu teďka u těch lidí, co umírají. Hele, pneumatiku mám. Já jsem taky teďko sebral pneumatiku. Tady vidím brýle. Nějaký klíč. Ještě tady něco, jo, tamhle je něco. Vidím, nějaká trubka. Modrá, jasný. Tady nic není, škoda. My máme spíš, že řekla bych, že je tahle ta hra, když je to jako, že přežijí, chápáme se, tak spíš my. Jaký žaluz si vezmu, to lepší, prosím, a jakože spíš tady hledáme něco, co můžeme prodat, než aby jsme se tady děsili nějakýho typka, který nás tady nahání. Jako jo, no. To je možná smutný, co? Jako co si budeme, jako v některých jiných hrách zase, tam zase, já nechci to říct, tam je, super, tam třeba zase děláš nějaký generátory a takhle, jo, takže... Jo, to jo. Ale mám jsem toho vzít víc. Já si nevšimla, kolik už máme, kolik tam už uběhlo času. Já taky jsem si to nevšimnul, já jsem si myslel, že ještě to, že ještě máme čas. Dobu. No jasný, asi tak. Asi bych počkala těch 30 sekund a uvidíme, kdo bude dál killer. Krása. Teďka uvidíme teda, kdo půjde zabíjet. Byla bych ráda, kdyby to padlo na mě. Očividně nepadne. Je to moc daleko, Maky, od sebe. Bylo to celkem daleko. Chucky. Chucky nás bude tady nahánět. Uvidíme, jaká to bude mapa. Koukám, že jsme v nějaký právě mapy, který jsme ještě nebyli, bych řekl. Jsme... Jo, možná ne. Spolu asi ne, ale myslím si, že už jsem jí hrála. Ale já spolu jsme neznám. Ještě nehráli. Nevadí, tak to hezky tady zkusíme prozkoumat, samozřejmě opět si budu snažit prostě koupit, teda prodat, co sebrat. Nejlepší, ano, sebrat. Teďka jsem sebrala červený pohárek. Já jsem sebral tablet. Já jsem někoho zachránila. Teď jsem sebral nějaký brýle červený. Já jsem byl záchranář, dobrý, tak nebudu záchranář, nebo chce se mi tam chodit, jo, asi budu záchranář. A měla si taky kolem sebe, tablet. Měla si kolem sebe sirén.
sirénu? No jako záchranka. Ne, ale Chucky jde po mně, plus help. Já totiž vůbec, jsi tady. Sakra, je tady Chucky! Maki, on jde po mně teď. Zachraňuju tady lidi. No vidíš, nejde po tobě. Už ne, už to v pohodě. Tam někdo umírá. Umírá, jdeme zachraňovat, chceme víc prachů. Dobře. Já myslím, že zrovna ze zachraňování máš jenom věci do nějakého toho daily objektivu. Rip, Václave. Co, jsi mrtvá? Jo. Ale já jsem hrozně daleko. Dobrý, už nejsem. Už nejsi Rip, jo? Teďka po mně furt jde. Já si od někud utéct, ale já nevím, kudy mám jít. Už jsem zase mrtvá, já nevím, kam se mám dostat. Tak se můžeš schovat do nějaký, já nevím, do něčeho, dovnitř. Teďka nevím, ale trošku mi přijde, kdybych byla zasekla v té stěně, protože nemůžu líst. Maky se zasekla. A já zasekla. Umírám, Václave, jo? Ty furt umíráš, já myslím, že už tě někdo sebral. Ne, jsem mrtvá. Dík, Václav mě nechal zabitou. A dík, ty jsi neřekla nic. No tak když asi říkám, že po mně furt jde, tak asi logicky chcípnu, ne? Mě Václav nechal mrtvou. Jsem prostě Makinu nechal zabít, no. No. Ale on, já si spíš myslím, že ten Chuck je docela dobrý, protože teda teďku tady zabil skoro všechny, no. No, protože zachraňují lidi, že jo? Healuju. Tak, healuju. Dobrý, další. No, tady jsem umřela, přesně tady jsem umřela. Pardon, já se to nemůžu. Můžeš. Jak to, že za to můžu? Nezachránil jsi svoji jedinou lásku. A já že, fuj. Hej. Jak to vždycky říkáš ty. Je, zabil dobře mě Chucky. Ti tak. Zmetku. Pokud Venda nepřežije, obře, sakra, přežije. Nech mě bejt, zmetku. Máš, že jsi naproti? Jo, já jsem nevěděl, že tam je. Nevadím. A on je i takový malinký, jestli jste si všimli, ale je takový no. Pidi. Nebo oproti nám taky trošku menší mi přijde, že je. Vypadá to, že Venda asi umře. Nevadí, my si dáme určitě další hru. Vendo, Rip. Bohužel. Jak u tebe stojí na schvál, abys neumřel. Tak teďka Rip. Nevadí. Vendo umřel, počkáme si na další hru. Tak, uvidíme teďka zase opět, kdo bude zabíjet. Jo, dobře, tak mě už to přišlo, takže v pohodě. A taky to ne. Nejsem já, že jo. Ježíš, opět Chucky. Jen neříkej mi, že to jde na ten samý. Ne, není. Tam ta holčina, pokud to byla holka, nevím, nebo kluk, tak vyhrála, takže úplně, oho, tady jsou pasti do prčic. A ty se o tu pas můžeš to chytit, viď? Jo. No to není dobrý. No to není dobrý, já už to teďka právě zkusila. A tak budem doufat, že třeba o tu pas se chytí aspoň teda ten killer. To by bylo v podstatě celkem dobrý, to jo. Tady je hezky, ano. Super, mě už ten Chucky sebral, protože jsem se spawnul přímo u mě. Víš, co bych nechtěla, aby se spawnul přímo u mě. No, jako, já prostě jsem šel najednou. Je tady, jo. Jo, já už jsem taky mrtvá. Tak to je celkem rychlý teda. Já a nikdo u mě jdu není. Jdu naproti, Vendo. Zachraň mě holka. Dobrý, už mě nějaká holka zachraňuje. Sakra, jdu ti pomoct. Dobře. Ne, nějaká holka, jo, můj klon mi pomáhá, v pohodě. Klon? Utíkám. K něčemu jsou dobrý ty kloni. Celkem jo. A oni jsou možnosti. i dobrý k tomu, že třeba někdo si tě splete právě, jakoby. No, jasný. Že jo, to je pravá Maki. Ne, vlastně není. Já jsem byla někde nahoře a nevím, jak se tam zpátky dostat možná tudy. Po schodech. Dobrý. Sakra, je tady někde. Good, je právě dole, takže jsem zdrhla nahoru. Okej, okay, tak je to v pohodě zatím. He, čus, Vendo. Já jsem si říkal, jestli to je klon nebo Maki. Pode mnou, pod náma teda někdo umírá. Bohužel, Rip, já si tady teda radši seberu nějaký věci, teda pardon, že teďka nezachraňuju, ale stává se občas. Já si spíš taky jdu brát tady třeba pneumatiku, vezmu si tady bedínku. Bedínku neberu. Proč ne? Že ji musíš stejnak zaplatit, aby si ji otevřel. Jo, ale je to jako rare, víš, že je to dobrý. No jasný, ale tak na to neberu, že jo.
Opět pod náma teda někdo umírá, takže v pohodě jsme očividně jako celkem daleko, bych řekla od Chuckyho, takže good pro nás. Tady jsou teďka dvě bedinky vedle sebe, tak ty taky jako neberu, že jo, radši chci věci, které můžu prodat. To je a další safe. Pneumatika. Ty jo, taky jsem viděla. Safe-u. Jo, jo, taky jsem to viděla. 7 z 10. Jinak by mě zajímalo, co jsou tyhle ty jako zámky. Jedničku jsem našla, teďka tady je trojka. Jaký zámky? Ty zámky můžeš použít nahoře. No, když to myslím. No. Tak jakože jak je otevřeš, nebo tak chápeš. Je takhle, to nevím, já myslím, že právě, že máš jako klíč k ním, víš, takhle. Je, já jsem se dostala dolů, sakra. Zase prošla někam. Já ne, no. Já jsem stále nahoře, ale někam jsem prošla, kde nevím jak, jako. Jo a Chucky je pod náma, takže tam taky jako nejdu, dál to tady nějak jako proskoumáváme. Očividně, našla jsem teďka i dvojku dokonce. Jdeme dál. Ježišmarja, Chucky tady teďko zabíjí další, no. No ten to tam celkem jako masakroval, když to tak řeknu. No, jako jede pěkně, no. Já jsem si tady sebral teda věci nějaký, super, no, Chucky tady teďko je, dobrý, zdrhám. Ještě nějaký dvě věci by se mi hodily. To věřím. Bedínku jako nechci brát, já chci něco, co prodám. No, dobře, tak tohle. A k jednu bedínku vezmu, sice ji nebudu otvírat, ale bedínku mám. Good, jo, mám vem. Teda všechno. A na straba se schovám. Sice ještě minuta 40, 2, 4, 5, 6 lidí nás je a 4 umřeli. Dobře, tak teď už je to 5 na 5. Pokud se Chucky je jakoby furt jenom dole, tak good pro nás, protože sem nahoru nepůjde, nedá, doufám. Teda, to je dole furt někde tady běhá. Doufám. No. Takový to podle mě taky, takový to sakra, jak se mám jako dostat nahoru, nebo ono to má i druhý patro? Ne. To možná je taky jsou dobrá otázka. Schovaný. Jo, jo, přesně. Což nebudem kecat, každý se schová, jo, vždycky. Každý se schová, teda trošku mě nervozně, jak za ně jdou takhle ty partikly, jak tam, chápeme se takhle, jak to tam lítá. Je, yeah, exit. Hele, já jsem zrovna u něj. To si děláš srandu. Takže já musím rychle najít exit, teda, no to bude ještě vtipný. Já jsem to zvládla teda a otevřel se mi novej killer a je to z Halloweenu killer, s tou maskou. Nebo tohle je někdo jiný, ne, podle mě to bude on, tenhle ten. Maky, já nevím, jestli se dostanu k exitu nebo, jo, dobrý, dostanu. No, vidíš. Paráda. Jo, byl jsi, ne, nejsi poslední. Jo, tady ještě týpka, která je před exitem a nechce utíct, jo, chápete to? Dutka. No nic. Já mám level 10, krása, tady bych to ale ukončila. Přežili jsme, otevřelo se mi nový level, takže good. Asi bych si příště koupila nějaký nožík, ale chtěla bych si na nějaký našetřit, abych měla nějaký jako fakt special. Takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme na dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.